Strana 63, cvičení 3, přečteme si zadání. Přečtěte text, splňte úkol a odpověste na otázky. Tak přečíst text. Jan Amos Komenský se narodil v roce AH, zapsáno římskými číslicemi, a když se dívám tady dál, tak všude zapsány letopočty římskými číslicemi, takže víte co? Já při tom čtení budu zrovna převádět ty letopočty do arabských číslic. Takže Jan Amos Komenský se narodil v roce, takže to máme zapsat 1000 d 10 před 92, takže 1592 a zemřel v roce je seen 650 60 70 1700 nebo 1670. Bitva na Bílé hoře se uskutečnila roku, to byste měli vědět, ale když tak. 1000 tady 500 20, 1620, no moc to tady vidět není, no. Povinná školní docházka v našich zemích byla zavedena v roce, tak já to napíšu, takhle potom. Takže to máme 1567 50 60 74. 1774. 30letá válka začala v roce. Tak, to máme 1500 600 tak desítka a 8ička 1618. No a tohle to by mělo být když 30 lettá 16,48. Tiíc? Jo, 16, Ano tady je 408. tak výborně. No A co s tím máme udělat? Máme, máme Seřaďte jednotlivé události v zestupně. Tak já si vemu zpátky černou pastelku a jdeme v zestupně, to znamená od toho, co se stalo nejdříve. Tak, tady je nejnižší letopočet 1592, potom tu máme, tady ten letopočet 1618, dále tu máme. Tady ten letopočet 1620, potom 6 tady 1648, potom potom tady 1670 a nakonec 1774. 1774. Tak, podíváme se na řešení, aha, takže takhle to můžu dát, vidíme to, tak to máme, dobře, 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 jo, výborně. Takže jsme to seřadili i s těmi, tady to je i s těmi názvy, co se v daném roce stalo a podíváme se na Bčko. Kolik bylo Janu Amosi Komenskému let v roce, kdy se konala bitva na Bílé hoře? Tak Bčko. Takže ten se nám narodil, to máme tady. 1592 a Bílá hora, bitva na Bílé hoře 1620. Takže od roku 1620 odečteme rok 1592 a máme to, i kdyby jsme to nepočítali, 28 let. Tak, podíváme se. Výborně, to máme také. A co teďka, C? -čko. Které události nebo kterých událostí se Jan A. Moskomenský nedožil? Takže zemřel v roce 1670, takže všechno, co se stalo později, tak toho se nedožil. Takže to je tady v našem případě tento letopočet a to je. Uhum. Povinné školní docházky v našich zemích. No, docela zajímavá slovní úloha na převod letopočtu do arabských číslic, no a trošku oživení historie.